Plesová sezóna je v plném proudu a mezi ty známé stálice patří samozřejmě i Brno. Takže si tam asi ukneme, jak je to tam bylo. Víte, když se o plese může říct, že jde skutečně o tradiční společenskou událost? No, když dosáhne úctyhodného věku, za nás alespoň 50. A v případě plesu v hotelu Internacionál v Brně konkrétně 58. No, letošní ročník je ve znamení třpitu a záře. Dámy a pánové, zadejte se. Takový to posouvání se po tanečním parketě, to mi nedělá problémy, ale abych opravdu tančil jako tančil, tak to je samozřejmě jiná disciplína. Chodil jsem do tanečních a to je asi všechno, co se mě a tance týče. Ale že bys mě jako vyzval tady na valc třeba? Ale to bych si musel dát třeba 18 drinků a to bych tě vyzval na cokoliv. Jako na každém plese, tak i tady si dali dámy pečlivě záležet na výběru svých rob. A to i když měli ten výběr značně stížený. Šestý měsíc jeho šestý měsíc. Je to trošku náročnější, ale mám štěstí na skvělé návrháře, kteří dokážou dělat ty materiály trošku jako stretch. Je pravda, že když jsem se měl, když jsem se zamýšlel, co jsem měl na sobě loni, aby to nevypadalo špatně na fotkách, tak jsem se díval, že jsem měl loni bílou košili, tak jsem si vzal letos černou. Tak je to takový méně kreativní než u žen. Dnes je tu prý několik specialit gurmánských, tak jaké to jsou? Gurmánský speciality jsme si dneska připravili krocena pečenýho v celku s nádivkou k tomu omáčku z pečeného celeru. Dále se nám podařilo zjednat roštěnku z losa, humry, ústřice, krevety, je toho dohromady skoro 2 tuny surovin, který dneska připravujeme ve všech různých podobách. Takhle oslnivá byla zářivá noc na plese v Brně. Na parketě to ale pořád ještě jiskří, aby bylo jasno. No už teď jsme zvědaví, jaký bude příští ročník. Už teď je ale jasné, že překonat záři a les toho letošního nebude snadné. Andrea Antony a Michaela Švarcová, Televize Prima.